Ahoj, u dalšího videa. Dnešní video bude z jižní části Moravského krasu, z údolí Říčky, kam se vypravím, abych zde pořídil fotografii jednoho stromu. Tak jdem na to. Teď v poslední třetině podzimu se les podivuhodně vyprázdnil, protože opadalo, nebo téměř opadalo všechno listí, ale na zejména mladších stromcích zůstává stále dost žlutého, oranžového a okrového listí, které vytváří zajímavý kontrast vůči prázdnotě lesa. A teď právě nastává vhodný okamžik fotograficky stvárnit tyto barevné rozdíly. Teďka jsem se vydal do údolí Říčky, kde jsem včera při běhání nalezl jeden pěkný buk, který má doposud celou korunu olistěnou. Ty listy jsou žlutě zbarvené a pěkně kontrastují s podním tokem, který protéká přímo pod tím stromkem. Tak doufám, že se mi podaří vyfotografovat nějaký dobrý záběr. Vzal jsem si dneska na to Pentax se 14 mm objektivem, protože si myslím, že můj Nikon, který má jenom 16 mm objektiv, tak nebude stačit jeho širokou hlost. Během pravidelných běhů v oblasti údolí Říčky, v jižní části Moravského krasu, se dívám kolem sebe a snažím se nalézt nějaké fotografické motivy. Včera jsem tady běžel a právě jsem si všimnul jednoho krásného buku, který stojí na břehu Říčky a doposud je plně olistěný. Jeho listy mají žlutou nebo žlutou okrovou barvu. Tak mě včera napadlo, že bych tady mohl udělat zajímavý snímek tmavé vody, která proudí přímo pod tímto krásným barevným stromem. Běhání je dobré nejenom samo o sobě jako prostředek prostě k pohybu, zvýšení fyzické kondice a tak dále, také k objevování různých míst, zejména těch vzdálenějších, protože chůze je prostě příliš pomalá, abychom během 2 hodin například prozkoumali větší úsek nějaké krajiny, tak ten běh nám vlastně zdvojnásobí rychlost nebo případně až 3násobí rychlost vůči chůzi a tím pádem potom prozkoumáme víc kilometrů. Běh jako takový se velice dobře doplňuje s fotografií, jak už to dokázal známý americký fotograf Galen Raul, jehož medailonek jsme s Evou natočili asi tak před 3 měsíci. A chcete-li se něco dozvědět více o tomto stylu fotografování za pomocí běhu, za pomocí přiblížení se během na místo, kde budete fotografovat, tak doporučuji navštívte YouTube kanál Evy Sedláčkové pod názvem Galen Raul, kde se dozvíte více detailů o tomto fotografovi.
Už jsem dorazil na lokalitu. Ten krásně zbarvený buk je tady za mnou přes vodu. Už jsem se díval přes hledáček objektivu a vidím, že tady z tohoto levého břehu mi bude stačit Nikon se zoomem. A kdybych chtěl použít 14mm objektiv, tak bych se musel vyzout boty a na boso vlézt do vody a fotografovat přímo z vodního řetiště. To by taky neměl být problém, protože vzal jsem si ručník na usušení mokrých nohou a suché ponožky, takže ještě to zvážím a možná do té vody vlezu. Tím jsem vyzkoušel jednu variantu, jeden snímek na ISO 400 s rychlostí závěrky na 30 sekundy a potom s ISO 100 s rychlostí závěrky asi 1/8 sekundy a ta voda, když je mázlejší, tak je to daleko lepší. Používám celou 16. Tak zatím to vypadá celkem dobře, ale teď půjdu ještě trošku víc proti vodě, protože tam je potom vidět odraz toho stromku ve vodní hladině. To si myslím, že bude zajímavé. Nakonec ten odraz ve vodní hladině není až tak silný, chtělo by to, aby na ten stromek zasvítilo slunce, ale jsou tam mraky na obloze, takže to se asi nestane. Takže si myslím, že to není přesně to, co bych si představoval. To by celkem šlo, ten odraz je tam trošku vidět, ale přece jenom chybí slunce. Snažím se udělat víc variant snímků z různých úhlů záběru a jeden ten snímek snad bude potom nejlepší. Uvidíme, který to bude. Nakonec ani není potřeba lézt do vody. Dostal jsem se tady po kamenech skoro do půlky koryta.
Tady z té blízkosti už ten úhel není ten správný, tak zkusím dát ještě širokouhlejší objektiv na Pentaxu. Teď jsem si vzal Pentax se 14 mm objektivem a zkusím udělat ještě nějaké jiné kompozice tady s tímto velmi širokým objektivem, který má na plný formát kinofilmový ohniskovou vzdálenost 21 mm. Když to na tom Nikonu, tam mám ohniskovou vzdálenost 27 mm, což je dost rozdíl. Každý snímek vyžaduje nějaký čas na přípravu, jak tuto situaci stvárnit na digitální film nebo na digitální senzor aparátu, a rozhodně se nevyplatí spěchat. Je lepší vyzkoušet více variant, jak prostě ty předměty umístit na snímku a z kterého úhlu všechno zabrat. To znamená, že prostě nestačí jenom zastavit, udělat svák a jít dále. Takové snímky potom většinou nestojí za nic a je třeba tomu snímku dát trošku práce a péče. A myslím, že u tohoto motivu nejsem naposledy, že se sem ještě zítra nebo pozítří vydám za jiných světelných podmínek. Tak zatím ahoj a někdy příště. Buď to tady někde prostě v Moravském krsu, nebo doufejme, že zase na horách.